Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Hrdinové digitální doby. Já jsem Lucie Metková. Já jsem Klára Vorlíčková. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří nás posloucháte na Spotify, sledujete na Instagramu, YouTube a TikToku. Dnešním hostem je Martin Konečný. Dobrý den. Dobrý den, ahoj Martine. Ahoj Martine. Martin Konečný je psycholog, konzultant, kouč, lektor, mediátor, vyjednávač. Vystudoval psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Budeme s ním dnes otevírat otázky leadershipu, vyjednávání, coachingu, manipulace, umělé inteligence. Máte se na co těšit? Martine, tak abychom tě posluchačům přiblížili, pojďme se nejprve bavit o tom, jak jsi se dostal do této své profesní fáze, kde se teď nacházíš a co máš všechno za sebou. Nás s Lucí zaujalo, protože je pravda, že my už se nějakou dobu známe, že jsi vlastně tu svoji pracovní misi začínal u Člověka v tísni a taky v Sananimu, tak jestli bys nám mohl tyhle ty dvě svoje pracovní zkušenosti zreflektovat, jak to probíhalo a co ti to přineslo v životě. To je hezký, že ještě po tolika letech spolupráce vás ještě něco zaujalo. No, v podstatě, když bych to měl říct velmi jednoduše, tak mi to dalo všechno z hlediska takového velmi dobrýho, zajímavého, pestrýho základu. Z hlediska těch věcí, které já dělám aktuálně, tak... No. Pavouček štěstí. Tak vlastně třeba nějaký manažerský dovednosti, protože v K-centru Sananim, já jsem dělal vlastně v K-centru, to znamená s drogově závislýma v té terciální prevenci, to znamená v takovém tom stupni, kde se potkáváš s těma lidma, když jsou na ulici, berou drogy, vlastně užívají si a spíš jenom tlumíš ty důsledky toho chování a není to o té léčbě. No. A vlastně pak jsem tam rok a půl, nebo fungoval jsem v tom týmu 5 let, takže dneska by člověk řekl, že to byl startup. No, tak nějak rostlo relativně dynamicky, z 5 lidí vás pak bylo 12. Žádáš všude někde o peníze, snažíš se přežít z roku na rok, snažíš se přesvědčit lidi, proč to, co děláš, dává smysl. Takže vidíš, jak se ta organizace rozvíjí. Když dneska občas pracuju s nějakýma startupama nebo malejma týmama, který rostou relativně rychle, tak už znáš, jak to vlastně chodí, jaký jsou ty mechanismy, jak se tam z takového toho lidského, rodinného to vytrácí a začne to být víc profesionální, ale taky možná ne tolik osobní. Takže vlastně to, s čím teď pracuju, tak ty základy jsem dostal tam, zároveň jsem tam rok a půl ve tým, což bylo taky zajímavý být povýšený z toho týmu, má to nějaký specifika. Zároveň vlastně spoustu příkladů čerpám už tam z toho a měl jsem možnost si to vyzkoušet, jaký to je vést lidi, řešit nějaký nestandardní situace, když někdo třeba přijde do týmu, nebo a to bylo taky zajímavý z hlediska třeba právě té mediace konfliktů, že často tam chodili rodiče třeba s dětma, že byly to velký konflikty, jestli dítě do kriminálu, do léčebny, na jak dlouho na ulici, jo, nebo nás tam honil zlatý pravidlo, vždycky je dobrý být u dveří blíž než tvůj klient. Jo, tak to v biznise nevyužiju, ale vždycky tak lidi pobaví, jako, že tam je to hodně drsný, jednou nás tam honil člověk psychóze s nožem, že, nebo děláš na krizový lince, dneska jak je populární ve vyjednávání ta knížka Chryse Vose, tak on tam zmiňuje spoustu principů vlastně z krizové intervence, naladit se, hlasnočního DJ. No, dneska to zní takový ty moderní názvy, ale za nás se tomu říkalo zrcadlit klienta, naladit se vlastně na něj. No, takže spousta prvků, které já teď využívám v rámci ať už vyjednávání nebo koučování, tak tam jsem dostal tyhle základy. A vlastně paradoxně, když se dívám zpátky, tak jestli to byl osud nebo štěstí, v tom, že práce s drogově závislejma mě vlastně dovedla do Namíbie, protože tam hledali někoho, kdo umí dělat s terciální prevencí. Je to vlastně psycholog, takže já jsem tam zároveň měl nějaké zkušenosti se sociální prací, s tím, že vlastně HIV a drogy jsou podobné v tom, že když už bereš drogy, tak je ber tak, abys nepoškozoval ostatní, nebo když máš teda AIDS, tak aspoň ho nešiř nebo nepoškozuj sebe a ostatní. Takže principiálně to byla vlastně úplně stejná problematika. A v Namíbii už to bylo zase posunutý dál, ten tým byl větší, měl jsem víc peněz, pravomocí na nějaký ty projekty. Takže z toho hlediska vlastně strašně zajímavý
věci a přestože to byla státní sektor, tak ona to velmi podobně funguje v těch stát, nebo v těch soukromých společnostech. Jasně. Jenom je to třeba u jiných budžetech, u jiných odpovědnostech. Ale... Takže potkal jsi se s mezinárodním týmem v té Namibii, nebo jsi jako... Jo, jo, tam to bylo vlastně těch, nebo cíl je vždycky, aby na té misi bylo těch expatů co nejmíň, protože cíl není dělat to za ty lidi, ale vlastně přijet tam, naučit je to a pomalu se z toho stahovat, takže i třeba z hlediska těch situačních stylů nejdřív tam přijedeš a ty lidi vlastně direktivně vedeš, protože oni to neznají. Ty seš ten, kdo musí rozhodnout, jak ten projekt bude nastavený vypadat, ale relativně rychle musí začít mezi těma stylama přecházet přes nějaký konzultativní, konsenzuální až delegativní, když říká, že ale už je to vaše, už to budeme jenom sledovat, už si to rozhodujte po svý, my jsme tady jenom nějaká opora, backup, ale vlastně řiďte si to sami. No, nejde to tak rychle, teda, já jsem nabyl 2 roky, ten projekt tam jede dál ještě teď a některé ty projekty, když se opustili příliš rychle, tak selhali, že to ty lidi rozkradli, nebo to umřelo. Takže některé ty věci jsou fakt na desetiletí, že je potřeba tam nějak bejt. Takže ta kolegyně třeba, co tam byla, tak se tam i vdala a zůstala tam a je v nějaký správní radě toho, nebo nějaký takovýhle podobný funkci. A máš nějakou historku, jako co tě tam fakt překvapilo na Namibii? Tak spousta věcí, což jako vtipnou nebo sprostou historku. Tak budeme vysílat před 22. hodinou, jo. Takže možná spíš vtipnou. Hele ne, co bylo takový příjemný, ani ne překvapení, ale nějaký znovu navrácení se k něčemu, jak vlastně důležitá je rodina tam. Mm-hmm. Že fakt bylo hezký, že když jsem se vrátil, že v té Evropě byl takový ten trend jako v 18. se co nejrychleji osamostatnit, zmizet a čím dál seš od rodiny, tím seš větší chlapák. A tam vlastně ten příklon k té rodině, vlastně ta schopnost zůstat u té rodiny a vlastně když seš v tom šitu, tak to, co máš, je ta rodina nakonec. No, takže tohle bylo hezký a zároveň opravdu i to, že mám rád na základě toho takový heslo you should be, no, happiness is not that you have all you want, but that you are happy with all you have. To znamená, to tam fakt na Namibii je vidět, že to není o tom být jako šťastný, až když mám všechno, co chci, ale prostě s tím, co mám, umět být šťastný. A to tam ty lidi fakt uměli. Přesto skončilo, oni neměli peníze na jídlo, nic, ale stejně si viděla, že se umějí radovat. Když se potká ta rodina, tak umějí prostě u malýho ohýnku s trochou jídla zatančit, pobavit se, jít spát a v něčem je to možná jednodušší, ale v něčem možná i šťastnější život. Teď v té knížce Homo sapiens. Jo. To je ten Japonec, myslím, z Izraela. Harari. Tak, on to tam vlastně píše, že ten pračlověk měl v něčem vlastně šťastnější život. No, že ulovil a pak 3 dny nemusel nic dělat a jakože z hlediska té psychiky, že to bylo, no, my dneska sice makáme, vyděláváme, ale tak jako... Pořád jsme trochu nespokojeni. Všichni hledáme štěstí. A našel jsi pak štěstí v Kvédu, když jsi potkal Radvana Babouka a mohl jsi začít spolupracovat s ním? Heleno, já jsem vlastně už v Kvédu dělal, když jsem odjel do Namibie. Já jsem tam asi 1,5 roku už fungoval, takže to už bylo, tam už jsem jako byl šťastný, že jsem se tam dostal, že tam jsem se spoustu věcí naučil zase a rozvinul a už to, že pak jsem šel do té Namibie a i to, že vlastně bylo možné se vrátit zpátky a navázat tam, kde člověk skončil a samozřejmě hodně těch klientů, když vzděláváš, tak oni chtějí vidět, že máš taky nějakou reálnou zkušenost, že to máš jenom načtený, takže v tomhle i ta Namibie a i třeba ta předchozí zkušenost toho K-centra byly velmi cenný, jako dobrý podklad. A jaký to bylo si potom postavit na vlastní nohy, jako vlastní biznis? Vlastně ten moment mě by byl hodně náročný, to rozhodování, protože já jsem tam byl spokojený. Jo,
když odcházíš od někoho, je to taková ta, jak se říká, psychologicky nejtěžší volba, je volba mezi dvěma pozitivními volbami. Takže prostě odejít bylo těžký. Sám měl rád ty lidi, jo, jsem rád Radvana, tu práci. Ale vlastně říkal jsem si, nevím, jestli v 50 chci být závislý na někoho, nebo anebo ta snaha, a tam jsme prostě cestu nenašli, že bych byl třeba součástí jakoby vlastnický struktury Kvedu, tak jsem prostě říkal, OK, pojďme nějak hledat cestu ven, ale půl roku jsem nespal, no, nebo jsem se probouzel ve 3 ráno, jsem si říkal, tyjo, tak co, 2 hypotéky, 3. dítě na cestě, auto na leasing. To je asi nejhorší moment. A pak mi někdo říkal, ale kolik tě je? 35, no to lepší. Jako, to už bude jenom horší. To, jo, už budeš starý, nebude se ti chtít investovat čas, energii, dělat po nocích a tak dále. To jako lepší čas už nebude. Já pamatuju si moment na jednom večírku právě od Kvedu takovým pro kouče, že tam byla taková alá věštírna, že jsi měla přijít. Tam byla kolegyně a vždycky si měla vybrat knihu, stránku, řádek, jo, a bylo, myslím, Vinetů něco, a teď říkám, strán 137 a 5. věta od zhora. Ona to vzala a říkala, odvážil se. A že a měla si smyslet nějakou, a že ti to odpoví. Tak tam to teda sedlo jak prdel na hrnec, že prostě hrnec na prdel, že jsem si říkal, tyjo, tak já na tyhle věci nevěřím, ale jestli už tady to, tak to už je teda sakra silný signál. No. A pak jsem říkal, tak co nejhoršího se může stát, je, že prostě buď se vrátím, anebo půjdu dělat do nějaké jiné firmy, když to prostě nevyjde. No, že, a to jsou třeba i ty zkušenosti z té Namíbie. Prostě jako hůř se mít nebudu v úzovkách, prostě dá se vyžít s různýma věcma, s málem, takže no. A jak to skvěle dopadlo, víc? A vlastně se mám jako dobře s něčem líp. No. Musíme říct, že najít s Martinem čas nám trvalo úplně nejdýl ze všech našich hostů, co jsme zatím tady měli. No, psychologové jsou teď hodně na roztrhání. Jo, a my právě, protože jsme zvědaví, jak to u vás psychologů chodí, protože ještě úplně psychologa takového střihu, jako si ty jsme tady jako hosta neměli, tak prosím tě, na Martine, řekni, my víme, že procházíte vlastně celoživotně nějakým dalším vzděláváním a tenhle podcast je o vzdělávání. Tak jak to je s těmi výcviky vlastně, co vy průběžně celoživotně vlastně ještě absolvujete a k čemu je vám to dobré a k čemu se věnuješ ty v rámci těch výcviků? Tak on to má každý trochu jinak. Já si držím tu klinickou linku, protože já jsem vlastně od státnicovaný klinický psycholog. Mm-hmm. Postupně jsem se přetavil do sociální psychologie nebo vzdělávání. A nebo i nějaký tý manažerský psychologie, ale vlastně ten základ mám klinický, ten si furt tak nějak držím, takže já jsem absolvoval, to se jmenuje SUR, Skála Urban Rubež, zakládali takový ten komunitní výcvik pro drogově závislý, takže to bylo i v kontextu tady toho. A je to byl 5letý výcvik, nějakých 600 hodin sebezkušenosti v týmové práci, takže samozřejmě tam mi to třeba dalo to, že práce s tou skupinou, s dynamikou, dobře rozumět, jak se vyvíjí ta skupina postupně, takže spousta těch principů si pak aplikovatelná i na týmy. Zároveň, že když se 600 hodin hrabeš sám v sobě, jo, s některýma těma lidma, co tam člověk je, jsem říkal, když to vezmu 600 hodin, s kým já jsem v životě strávil 600 hodin času, jo. Takže samozřejmě vznikly tam nějaké hezké přátelství na celý život a takže ta sebezkušenost tam je velmi intenzivní, což vlastně mi lidi reflektují, že říkají, jsi furt takový jako klidnej při tom vyjednávání, nebo že taky mi umí věci rozhodit, ale asi evidentně na té škále, v jakých situacích jsem schopný si zachovat nějaký zdravý rozum nebo jo, nadhled. A teď jsme to řešili v koučování s jedním klientem, že on říkal, že se mu zlepšilo to sebevědomí v kontextu toho jako sebeuvědomění. No, že někdy pracuji s klientama, který mají hodně silného vnitřního kritika a ono ne vždycky se ho jde zbavit. Já to popisuju na takovém tom příkladě, jak je čistá duše, že ten geniální matematik Neš
tak on má schizofrenii, že a furt vidí toho pána s tou holčičkou a dojde mu to až ve chvíli, kdy ta holčička, přestože už je vídá nějakou dobu, tak ona je furt stejně stará. Hmm. A že to není o tom, že by to zmizelo, ale že on se s tím naučil žít, takže jim pak mával, že jo. Teď je pohádka Luka, taková anonymní, ale animovaná, kde jsou takový dva malí kluci a ten jeden je takový podnikavý, ten druhý se furt trochu bojí, on říká, to máš v hlavě Bruna. Hmm. A říká, toho Bruna musíš utišit. Silencio Bruno. A on říká, pojď, sjedem to. A říká, silencio Bruno. Tak jenom je to o tom, vlastně i ty výcviky ti pomůžou, že, jak říkal Karel Čapek, člověk se nemění, člověk se vybarví, ale že v nějakém smyslu si uvědomuješ, co jsou tvý silný, slabý stránky, umíš s nima víc jako sebe vědomě, ale ne ve smyslu nějakého arogance nebo něčeho, ale že seš si sebe víc vědomá, víš, proč tě něco štve, neštve, pak se taky umíš těm věcem třeba vyhybat, nevystavovat se věcem, který prostě tě rozhodějí, nebo a taky si hledat podle toho třeba práci a nějakou životní cestu a víš, že lidi, kteří tě vysávají, tak se s nima prostě umíš v nějaký fázi rozloučit na té životní cestě a nepodnikat s nima nebo netrávit s nima čas. No. Takže v tomhle tyhle výcviky jsou velmi cenný jak do osobního života, tak do pracovního. No. A teď jsem třeba ve výcviku v rodinné psychoterapii, což už se mi ptali, proč tam jdu, tak za prvý vlastně já mám mediační výcvik. Často třeba, když meduješ nějaký rodinný spor, tak je to někdy velmi na hranici terapie. Hmm. Ale je ta terapie v něčem vlastně trochu mediace. Hmm. Mediace není terapie, ale měla bys trošku umět s tou rodinou vlastně taky nějak, nebo chápat, co se tam třeba děje víc. A paradoxně, ty vlastně stejně s tou rodinou pracuješ, zvlášť když je tam třeba systemický přístup, tak jako se systémem, jo? Že když přijde dítě, který se sebe poškozuje a rodiče řeknou, tak nám ho spravte, tak vlastně, když bych to teď vzal, když bych o tom přemýšlel jako třeba vědec, tak mě vlastně nezajímá, jestli oni jsou rodina, ale oni jsou nějaká skupina a tohle je nějaký symptom toho, že ten systém nefunguje. Jo? Já třeba ve firmách, když lidi chtějí učit vyjednávat, tak často přijdem na to, že problém není v tom, že bych neuměl něco vyjednat, ale že ta firma nebo ten tým nefunguje, že mají lidi nešťastně nastavený protichůdně třeba cíle, takže chápu, že když se potřebuji s jedním týmem dohodnout na něčem a on má ze zhora úplně opačně nastavený cíle, no tak je jasný, že na sebe začneme někde narážet a že tam bude nějaký konflikt zájmů, když už ne třeba osobní, tak můžu říct, hele, já ale potřeba, aby to bylo takhle a oni říkají, já, tak to mi potřebujeme, aby to bylo spíš takhle. Jo, ale pokud někdo nahoře neumí sladit, aby ten systém vlastně zapadal a ne o sebe narážel, tak to je problém v tom systému, a ne v tom, že se lidi naučí to líp vyjednávat. Mm. A podobně je to vlastně v rodině, že když to dítě nebo cokoliv, co se tam děje, je symptom toho, tak proto je dobrý pracovat s tím pak se systémem a ne naučte nám kolegu líp vyjednávat. A to zase třeba hezký zkoučování. Někdy lidi říkají, potřeba by on byl víc takový lídr, sebevědomý. No a pak, když teda ten člověk posiluje, tak najednou ten šéf je trochu nespokojený, protože ten člověk mu začíná odmítat práci, vzdorovat. A říká, tohle jsem ale nepotřeboval, aby začal být rebel. Tak ale když ten člověk, že jo, je pak víc sebevědomý a lídr, tak se tak chová nejen dolů, ale taky nahoru. Že jo. A začne měnit vlastně ten systém. Jo, ale někdy je dobrý podívat se na ten systém jako celek, co je to, proč ty lidi vlastně nemůžou být třeba dobrý lídři v té firmě, nebo proč se tam nějak hromadí konflikty, že to není o tom, aby se ten dotyčný člověk naučil vyjednávat, ale možná teda nějak upravit celý ten systém, aby k tomu nedocházelo, těmhle těm konfliktům mezi těma odděleními a tak dále. Tak v tomhle ty výcviky, já teda si myslím, že v tomhle mám dar, že já, a to je zase, každá mince má dvě strany, já nejsem moc systematický, takže nějaká struktura nebo systém, na to musím hodně vynaložit energii, abych dodržel nějaký časy nebo nějakou čas, třeba strukturu, stručně odpovídal, no, ale vlastně umím uvažovat v principech nebo v analogiích, takže pokud jsem ve výcviku v rodinné psychoterapii, tak já si velmi rychle ty principy umím představit do týmu, do toho biznisového prostředí, stejně jako situační leadership jsem si velmi rychle představil na situační rodičovství, no, prostě to stejně, jak to funguje v tom týmu a v té firmě, tak to velmi podobně funguje v těch rodinách. No, teď pracujeme vlastně s jednou rodinou, kde je zajímavý,
že stejně to téma práce s mocí, s tou rodinou tam dělá, jo, když prostě jeden se chová výrazně dominantně a ten druhý má pocit, že ty se mnou jednáš jako s dítětem, tak ono to začne dělat něco v té rodině, že jo, najednou ty děti vidí, že ty rodiče se furt hádají, tak někdy začnou somatizovat, protože když to dítě má problém, tak ty rodiče najednou se semknou a najednou to dítě pochopí, že když teda já budu třeba se sebe poškozovat, tak vlastně ty rodiče se nehádají. Jo? A zachraňuje, přestože vlastně je to velmi nešťastný způsob, tak je to ale někdy způsob, jakým já držím tu rodinu pohromadě. Jo? Aniž bych si to třeba uvědomoval a tak dále. Takže často, když to dítě má nějaký problém, tak proto jsem někdy doporučuje rodinná terapie, protože to není o tom, že to dítě má problém, ale ono je jenom nějakým symptomem toho, jak funguje ta rodina jako celek. No a když bychom to převedli naspátek do firmy, tak když se změnily v době covidu, se hodně změnily podmínky v práci, začal být jako normou to, že můžeme pracovat třeba z domova, ne všude se jako ty týmy vrátily celý jako do práce, většinou se tam střídají, víme i, že jsou sdílený třeba stoly v některých firmách. Jasný. Tak jak by si vlastně, nebo jako najímají se ti firmy na to, aby si jim pomohl jakoby znovu nastavit ten jejich systém, aby jim fungovalo to, aby se dokázali domluvit, aby si dokázali důvěřovat, aby prostě mohli být zase spolu v pohodě? Hele, bylo to docela častý téma v rámci jak covidu, teda v rámci onlineu přenastavení nových pravidel. To je vlastně zase třeba věc i z toho výcviku, že každá skupina, sociální psycholog Takman zjistil, že prostě když se vyvíjí skupina, tak prochází takovýma stádiama forming, storming, norming, performing. A samozřejmě covid otestoval, jak dobře ty lidi přešli do toho formingu, protože když přeskočíš některé ty fáze, tak oni se to stejně vrátí. A vlastně, když ty lidi přešli do covidu, tak najednou se ukázalo, že manažer, který měl permanentní potřebu ty lidi hlídat a kontrolovat, tak najednou velmi znervóznil, když vlastně nevěděl. A otevřelo to téma třeba důvěry, jak moc on důvěřuje těm lidem, když říkají, že pracují, že opravdu pracují. Zaplí kamery. Jo, takže vlastně některé ty týmy se vrátily do stormingu, protože si znova museli nastavit pravidla typu opravdu, jestli je potřeba mít zaplí kamery. Jestli teda, když se řekne, že meeting začíná v 10, tak to neznamená, že v 10 zapínám počítač a 4 hodiny čekám, než se aktualizuje, než mi stáhne Teamsy, než je updateuje. V 10.20 teda se loguju do meetingu a říkám, že se omlouvám, nějak se mi to nemohlo zapnout. Paradoxně teda tohle vídám ještě teď, takže to jsou docela takový kuriozní situace, kdy si člověk říká, že 3 roky od covidu už by čekal, že se tohle neděje. Takže, ale opravdu některé ty týmy v tomhle to otestovalo, jak dobře vlastně to tam funguje a někdy to vlastně zase ukázalo, že jestli mají mít lidi zaplý kamery nebo nemají, trochu symptom toho, jak vůbec funguje důvěra, jestli ten člověk, anebo jak zralí ty lidi tam jsou, jak tam fungují nějaké komunikační věci. Za mě je prostě standard, že když chci s někým mluvit, no tak to si můžeme volat, to si nemusíme být v onlineu. A jako já vnímám výhodu onlineu právě, že se můžeme vidět, ale nemusíme sedět ve stejné kanceláři. Zrovna teď jsme to řešili na jednom taky workshopu, kde ten člověk říkal, mě ty lidi, teď já bych je potřeboval zpátky v práci a paradoxně už to, že je tam do práce, mě vnímá jako, že jim kradu nějaký benefity. Místo toho, abych jsme říkali, tak jedna možnost je to přerámovat a říct, no tak hele, dřív jste museli být 5 dnů. Tak to nevnímejte tak, že ty 2 dny musíte být v práci, ale že pořád máte benefit, že 3 dny v práci být nemusíte. Mm-hmm. No, ale lidi stejně to vnímají tak, že jako, co blbne, teď přece se nemusí chodit do práce. Samozřejmě to pak taky ukazuje, jak dobře si sestavil tým, protože třeba v těch IT týmech ty třeba IT lidi jsou introvertní, takže oni opravdu uvítali, že nemusí, zdržuje to od práce. Je to taky podle typu práce. Jako tahat lidi, kteří fakt jsou efektivnější doma, protože dělají individuální práci a vtáhnout je do firmy znamená, že ztrácejí čas na cestách, někdo je furt vyrušuje, no tak to asi nedává smysl. Nebo když už je tam tahám, tak ta agenda by měla být hodně teda vytížená
v tom smyslu, že dneska seš tu, protože potřebujeme udělat meeting, kde potřebujeme něco probrat a je dobrý, aby jsme na sebe viděli, aby jsme mohli nějak interagovat, budeme něco tvořit společně a to se přes ten online, jsou nějaké studie, že fakt ty tvořivé věci, když potřebujeme něco vyjednat, rozhodnout, tak to se samozřejmě výrazně líp dělá napřímo. My tohle to hodně slyšíme od různých šéfů firem právě. Teď si o tom mluvil, že zaměstnanci někdy se neochotně vracejí do práce, tak to je docela zpětná vazba, kterou slyšíme často. A dá se teda říct, když působíš jako mediátor v týmech nebo ve firmách, že se nějak zásadně změnila ta agenda, kterou si tam řešil před covidem a kterou řešíš teď? Posunulo se to? Nebo jsou to víceméně vlastně principiálně stejný problémy? Na první dobrou bych řekl, že neposunulo, že některé ty věci zůstaly prostě stejný, že i v digitální době pořád lidi jsou lidi, ale je fakt, že to přineslo opravdu spoustu těchto témat, jestli teda, proč se musím vracet do práce, takže výrazně líp lidem vysvětlovat, co je teda to cenný v tom, vidět se osobně, jo, že tady třeba bylo vidět, že ten manažer měl problém zdůvodnit, proč teda chce ty lidi, kromě toho, že on by rád. To je fajn, že bys rád. Ale já bych potřeboval víc důvodů, proč teda mám sedět v kanclu, když jsem efektivnější z domova. No, takže buď to umě teda výrazně líp lidem zdůvodnit, to fakticky, v čem je teda přínosný, že ty věci řešíme z očí do očí, anebo teda nějakým způsobem dobře nastavit. To je zase, že zase některý lidi si ale představují, že když jsou doma, tak vařej, hlídají děti. Já jsem říkal, tak druhá možnost je říct, hele, OK, můžeš dělat z domova, ale máš za play v podstatě permanentně ten online, vypni si kameru, vypni si mikrofon, když pracuješ, ale ve chvíli, kdy se z mikrofonu ozve, hele Pepo, potřebuju s tebou něco probrat, tak to neznamená, že seš někde s dítětem v parku, nebo jo, ale prostě, že seš od 9 do 5 prostě k dispozici. No, a ne, že prostě říkáš, jo, sorry, mě teď přijíždí kurýr. S promenitím do prdele, tak si kurýra dej na úterý a na pátek, přes středu a čtvrtek máme dny, kdy opravdu potřebujeme velmi intenzivně spolupracovat. A já, když tam 6 lidí je k dispozici a ty nejseš, ale potřebujeme tě k tomu, tak brzdíš celý ten tým. Takže za mě je to znova o velmi dobrým normingu těch pravidel, co to je dělat z domova, že to není... Jo, ty lidi říkají, no ale v pohodě, já přes den starám se o děti a já to udělám v jednu ráno. Jsou práce, které takhle jdou dělat. Já třeba mám kolegyni Petru a jsou věci, činnosti, když ona mi připravuje třeba materiály na workshop, tak mě je vlastně jedno, jestli to dělá v jednu ráno, ve tři nebo ve dvě odpoledne. Říkám, hele, tohle je na tobě, tady to deleguju, potřebuji jenom, abych to v pondělí ráno měl na místě. Ale pak, když sedím u mailu a vyřizuji agendu a potřebuji s ní věci konzultovat, tak já ji potřebuji mít na telefonu a potřebuji, aby když ji zavolám, aby mi to zvedla. Takže máme dohodu, že třeba v nějakých dnech nepotřebuji, aby jsme seděli spolu v kanclu, ale když ji zavolám, tak mi nemůže říct, je sorry, já teď nakupuju, nebo jo. A to myslím, že občas ty lidi nemají sladěný nebo vyjasněný. No já si myslím, že je to mnohem větší tlak jako na ty manažery, aby si individuálně s každým v těch týmech teďka nastavovali jako tyhle ty pravidla. Ne? Jako protože když máš půlku týmu mezinárodního v různých zemích, pak půlka týmu ti zůstane doma a půlka týmu zase chtějí chodit do kanclu. A spousty věcí se posune v tom kanclu. Ty, co jsou v zahraničí nebo na, jako doma, tak ty to nevědí, takže si to musí nějak jakoby dozvědět, že si to musí jako strašně dobře jako vyladit u toho manažera, který takovýhle tým vede, ne? Rozhodně. Zároveň... To jsou jako úplně nový kompetence. Nové kompetence a nový výzvy. Když jsem se tím zabýval jednu dobu tím tématem virtuálních týmů nebo jako týmů, který se vedou na dálku, tak se ukazuje, že to jedna z neefektivit je tohle, že přesně část lidí tam je, část lidí tam není, nebo prostě se nějak technicky je problém, že mají zrovna blbej signál no, z těch cizích zemí. Ty časové posuny jsou úplně nešťastný, že jo. Tady občas někdo říká, ale potřebujeme něco s Amerikou, z Indií, oni mají 8 ráno, jenže tady už je jedna, jo, nebo ty časy, takže to je někdy problém, že ty lidi říkají, sorry, já mám ještě kol v jednu ráno, no. Protože prostě časový posun. Takže definitivně to je náročné, ale taky se ukazuje, že to není zase tak efektivní na některé věci.
A to, jestli to řešit individuálně nebo v celém týmu, to už je zase otázka těch situačních faktorů, jak ty lidi jsou zralí. Jestli opravdu tam máš lidi, kteří chápou, že v nějaký fázi ten tým potřebuje být spolu a říkají OK, jsou dny, kdy fakt já si ten den potřebuji udělat po svým, protože jsem nejefektivnější od 6 od rána do 9, pak mi vstanou děti a když jsem doma, to bylo třeba za covidu, tak se tu fakt blbě pracuje. Ale pak jsou zase časy, kdy ten manažer řekne, jo, ale pak jsou zase dny nebo v období, kdy já potřebuji, abyste všichni prostě byli naráz v jeden moment na tom místě a ne, že někdo u toho řídí auto, někdo u toho vaří, někdo u toho uspává děti. Zpomínám, to je mi trochu na prd. No. Takže je to definitivně o vyjednávání těch podmínek, někdy taky o tom, že prostě některý lidi se s nima musím rozloučit v nějaký fázi, kdy nejsou schopní se adaptovat nebo akceptovat to, že to prostředí se změnilo a je potřeba najít nějakou zase společnou cestu i v trošku jiných podmínkách. No. No a myslíš, že teďka, když nám do toho ještě vstoupila umělá inteligence, že třeba lídři můžou nějakým způsobem využít jako na některé procesy prostě umělou inteligenci nebo na nějaký, nebo místo třeba koučů, že si budou teďka najímat umělou inteligenci, jak to vidíš? Hele, já jsem spíš ten pozitivista v tomhle, protože tak stejně, když se lidi v těch diskuzích ptám, říkají, že to bude nebezpečný a to já říkám, a konkrétně v čem to bude nebezpečný? No, ono nás to jednou přechytrčí. Říkám, OK, ale v čem nás to přechytrčí? Nebo, jo, jako, že bych rád věděl nějaký fakta, no, a někdo řekl, no, protože je to zneužitelný, no, ale to je zase ten lidský faktor. Mm-hmm. No, tak to ve finále bychom mohli, tak máme tu spoustu zbraní, když někdo tě bude chtít zastřelit v Americe, jak tě zastřelí, no. A nakonec ale taky se tím dá lovit a taky se tím dá bránit. Takže samozřejmě to riziko, že je to zneužitelný, tam je. Za mě třeba v té manažerské oblasti, třeba právě na workshopech to hrozně rád právě propaguju, že lidem ukážu, hele, někdo se ptal, jak dát zpětnou vazbu nadřízenému. Tak jsem říkal, OK, tak se ptáme, co na to chytrá inteligence, jak dát zpětnou vazbu nadřízeným. A tam bylo přesně, to je jako citlivá věc, takže dobrý jako zvážit místo a čas, někdy je dobrý zeptat se toho člověka, kdy se mu to hodí, vlastně, aby on si mohl určit, protože je to nadřízený, tak aby nebyl zaskočený. Říct mu třeba, že co s ním potřebuji řešit, aby se na to mohl připravit. Vlastně podepsal bych se a během půl minuty ti to tam dá. Jo, takže dneska nemusím fakt absolvovat teoretický workshop na téma tohle, protože a to už mi tenkrát, když si řekl jeden manažer, kdo se moc ptá, málo googluje. Jo, a v čem ta chytrá inteligence je, že vlastně Google ti vyhodí nějaký odkazy, který stejně musíš projít. Ta chytrá inteligence, kromě on ti za tebe projde ty odkazy a dá ti, co je vlastně z toho jako nejčastěji zmiňovaný. Takže třeba odborný faktický věci je dobrý validovat a nějak si je opravdu ověřit a čeknout, ale takový ty empirický jako zdravý rozum, tak to umíš vyselektovat a říct si, tohle zní dobře, to mě nenapadlo, no jo, to je, jo. Ty třeba zase jeden pán říkal, že potřebuje jako jak být víc, mít větší vliv tý korporátní organizaci. A říkám, tak zase zadáme, uvidíme, co na to. Jo, a tam bylo, on říkal, aha, tohle dělám. A ten první bod bylo jako strengthen relationship with key stakeholders. A on říkal, to moc nedělám, ale zní to logicky. Jo. A přesně on jel někam do zahraničí a říkám, no a s těma lidma z toho boardu v tom zahraničí, jako když už tam jdeš, tak máš s nima třeba oběd, nebo říkal, no, to právě úplně nemám. A říkám, tak když ale ty od nich něco potřebuješ, tak jak jako teda s nima tmelíš ty vztahy, že když pak od nich něco potřebuješ schválit nebo prosadit, takže oni už tě znají a říká, já právě moc nedělám. On říká, já jsem moc velký na to, abych lidem lez do prdele. Tak říkám, je to o lezení do prdele, protože jo, jako můj šéf je můj klient a v něčem já říkám, jak bys, kdyby to nebyl tvůj šéf, ale tvůj klient, jak bys o něj pečoval? Nemusím líst klientovi do prdele, ale že nějakým způsobem se s ním snažím udržovat dobrý vztah. Samozřejmě, pokud toho klienta nemám rád, tak je otázka, proč s ním spolupracuju. Pokud nemám rád svýho šéfa, tak je otázka, proč to nedělám teda. Jo? Ale asi to není o tom, nic mu do prdele, ale opečovat ho. Zajímat se o něj, jo? Aby když od něj pak něco potřebuji vyjednat, tak jo, ale přesně ty kolegové, co to dělají, no, tak pak oni prosadějí tu jejich věc líp, protože to rozhodnou na tom obědě a ne
a ne v té zasedajce, protože tam už je to trochu předdohodlý. Vlastně. Takže za mě, když to vrátím zpátky, že vlastně, já vždycky říkám v koučování, když lidi říká něco potřebuju posunout, změnit, tak vždycky říkám, a je to o tom, že nevíte, jak to udělat, nebo neumíte to udělat, nebo nemáte kapacity, zdroje to udělat, anebo to nechcete udělat. Já vždycky říkám, že to buď ví, chce, umí, může. A někdy říkám, a kde je zakopaný pes? A já myslím, že ta chytrá inteligence skvěle vynahrazuje to ví. Jo? Prostě, aha, tak teď už aspoň vím, co můžu dělat. To, jestli to umím dělat. Jo? Takže když tohle dělám na těch workshopech, tak jsem zažil už dvakrát takový jako ironický hlášku z davu. Aha, ne, nepřišel jste zrovna teď o práci? Tak říkám, jestli jo, tak za mě OK, jo. Když mě to nahradí, no tak možná je čas se rekvalifikovat. Jako bojovat s evolucí, myslím, že historie ukazuje, že bojovat s evolucí moc smysl nedává. Takže třeba pro ty manažery si myslím, že jako pokud řeším téma how to work with the team nebo what are the team development stages, tak on ti umí prostě tyhle informace vědět a během půl minuty můžeš nastudovat něco, co bys někde 8 dnů na workshopu. Ale myslím, že to zase nenahrazuje tu praktickou zkušenost, možnost si to vyzkoušet a tak dále a mít ten skill. Takže ale v tomhle těm manažerům si myslím, že to může pomoct. A přesně, jo, chceš napsat někomu mail, dát zpětnou vazbu a seš trošku impulzivní manažer, tak ono ti to umí fakt sformulovat ty věci. Jo. To byl ten vtip, co koloval, že jo, Steven, useless fucker, because of your mistakes, the project is late. A ta chytrá inteligence sformulovala tak nádherný mail, který ty bys třeba v tom afektu formulovala na třikrát, ještě bys to musela nechat odležet půl hodiny, pak to proškrtat. Tady máš za půl minuty text, který můžeš dát copy-paste do e-mailu a poslat to. Jo. Takže v něčem si myslím, že to může zrychlit tu administrativu, kterou třeba jako manažer pak zbytečně ztrácíš čas. No. Ale asi to nenahradí, za mě to klíčový, lidský faktor. No. A jako to sdílení a ty věci, když si ty lidi předávají ty zkušenosti třeba na workshopech jako osobní. Tak to se... no, ale i v té manažerské praxi, jako, že za mě je to o mindsetu, buď mám rád lidi, a pak mě ty lidi budou nějak brát. Když se mi občas někdo zeptá, jak dávat zpětnou vazbu, já říkám, jestli máte rád ty lidi, tak můžete taky říct do prdele, Karle, takhle nemůžeš přece napsat e-mail klientovi a on to vezme, protože vidí, že mi na něm záleží, že mu to říkám nějak s láskou. Samozřejmě asi nemůžu to takhle formulovat po každý, ale vezme to. Samozřejmě, když ty lidi cítí, že si na nich ventilu frustraci, že je chci ponížit a že jako je tímhle nějak znekompetentňu, tak je vlastně trochu jedno, jestli to řeknu, hele Karle, víš, jako ty píšeš ty maily trochu nešťastně a doporučoval bych ti, ale když ten člověk z toho cítí ten despekt, to, že jim pohrdám, tak je vlastně úplně jedno, jestli to říkám krásně, naučeně podle chatu, GPT, protože stejně ty lidi vycejtějí zatím to podstatné, takže tady to stejně nenahradí. No. Tak to je super, že tady slyšíme takový optimistický hlas, protože poslední dobu je to takový jako spíš strašení umělou inteligencí, ale u tebe, Martine, je vidět, že máš pocit, že to je dobrý sluha. Já si myslím, a že může přispět a zůstává tam prostor samozřejmě pro ten lidský prvek, takže... To je skvělý, ale zároveň jsme slyšeli, že teda i v oblasti leadershipu, i v oblasti třeba zpětné vazby, to může být užitečný nástroj. No, trošku si myslím, že tam může zůstat i manipulace, ne? Manipulace v čem? No, že ta umělá inteligence to napíše tak, jak já mu to trošičku podstrčím, podsunu. No, on vlastně ale umí za prvý, že ti může měnit to a zároveň třeba on fakt... koriguje to, že on říká, že nepíše ošklivý věci nebo nějaký ponižující a tak dál, že on jako primárně se snaží tvořit to tak, aby to bylo vlastně napsané nějak diplomaticky nebo smírně. No, že, takže asi mu něco podstrčit můžeš za informace, ale tak to stejně pak ta druhá strana vycítí, že tam vkládáš nějaký věci, které... No, jestli se nedostaneme do doby jako tý hře, kdo je tady ředitel, kde prostě nikdy nikdo ředitele neviděl. Jo, okay. A bude to všechno psát umělá inteligence.
Hele, to je pak asi zase o lidech, že jo? Tak jsou i firmy, kde taky fyzicky je ředitel a nikdo ho nikdy neviděl. Nevím, jestli chci dělat ve firmě, kde jsem neviděl svýho šéfa. No. A to je teda fakt, že to se dělo za covidu, že byli lidi, kteří říkali, jsem ještě neviděl reálně svůj nadřízenou. No, my se to uvidíme teď. Že se nabírali lidi po online a vlastně se nikdy nepotkali. Takže za mě třeba fakt ta digitální doba je fajn, že se dá dělat dneska z domova, ale myslím si, že v něčem je fajn, aspoň aby se ten tým třeba na začátku viděl, aby se ty lidi poznali fyzicky, jaký jsou, aby nasáli nějak atmosféru, aby to fakt nebylo, že se bavím s nějakým možná poprasem umělý inteligence, že pak možná, když už to bude schopný tvořit i v obraz vlastně a nějak se to hejbat, tak v tom onlineu asi bude těžký třeba rozlišit, jestli to je teda uměle generovaný obraz, který umí dobře mluvit. No. A nemyslíš si, že třeba s nástupem jako nový generace na trh práce, že pro ně už to bude třeba přirozenější, že s nima mluví nějaká umělá inteligence, že třeba nebudou vůbec potřebovat tady to? Hele, já třeba, když to nahradí právníky, teď nic proti právníkům, ale jako pokud něco umí projet ten 16 000 stránkový svazek tak rychle a řekne, rozsudek je tohle a udělá to nějak objektivně a ještě to můžu, tak klidně ať je to umělý, jako když mi to dá dobrou radu právní, tak já nepotřebuji platit složitě právníka, který bude něco čachrovat, možná i jeho motivace ten spor třeba prodlužovat. Protože tohle mi řekne, hele, nárok máš na tohle, tady si spíš právu, tady zaplať nebo se omluv a buď rád, že to dopadlo takhle. Já si myslím, že některé profese to nahradí a myslím, že to bude jenom k dobrou věci. A kde ještě vidíš, že by se mohlo, jako ta měla inteligence, takhle jako pozitivně využít? Hele, to je asi teď zvukčas jako třeba zlehčeme. K likvidaci právníků. To bylo, že... Tak ale že když vezmeš fakt, kolik těch právních kauz se táhne, protože ono, než to prostuduješ, a to je znova tu rešeržní práci, to prostě umí udělat, samozřejmě bude fakt důležitý, jestli to teda bude schopný dát nějaký rozsudek nebo ne, ale myslím, že nějaký soudce už to někde v Latinské Americe udělal. Myslím si, že jak jsou ty copywriteri. Kreativní profese, no. Myslím, že furt bude fajn, když to ten kreativec nějak učeše. Samozřejmě bylo jaký fajn asi, když jsme to zapli, že jo, tak jsem říkal, že to umí psát i písničky, což je vtipný. Ale je z toho trochu cítit ta umělost. Jo. Že možná lidi pak budou hledat takový to, že když je ten text trochu blbej, ale je lidsky psaný, že bude cenej než nějaký hezký dokonalý, ale bude z toho cítit, že tam chybí ty emoce nebo nějaký koule tomu chybí. Ale právě, že copywriteri, že vlastně, jako kdyby byl copywriter, tak už bych asi hledal jako nějakou jinou práci. Nějaký řemeslo třeba by se sešel. Proč ne? Ale zároveň si myslím, že teď mají žně, protože v něčem vlastně můžou mít, co by psali 3 hodiny, mají hotový za 5 minut a můžou pořád klientům pořád počtovat ty sazby, které tam mají zatím nasmlouvaný. Takže možná teď se jim pár let, než ty firmy pochopí, že už si to můžou teda dělat interně sami. Ale já jsem k tomu slyšel nějaký rozhovory, že, analýzy a oni říkají, že vlastně ten trend bude, že každá firma bude mít nějakého svého člověka, který bude dobře dávat ty skripty do té umělé inteligence, aby to umělo dobře vlastně dělat ty výstupy. A že zároveň každá ta firma bude mít svoji umělou inteligenci, protože to, co teď vidím ve firmách, je, že v některých firmách je to zakázané používat, anebo minimálně striktní zákaz je strkat do toho citlivé informace. No, typu know-how té firmy, že si nějaký interní dokument přeložím z češtiny do angličtiny, nebo nechám sformulovat nějaký e-mail klientovi, ve kterém jsou ale citlivý údaje, tak to je problém, že ona uchovává ty data a někdo k tomu má přístup. A tímhle jsem to vlastně zveřejnil. Ale myslím si, že jako když ta umělá inteligence bude jenom v rámci té firmy, že se k tomu nikdo jiný nedostane, tak si myslím, že to zjednoduší spoustu administrativního oseru s proměnutím.